prošupnout ty skřínky. The Secret Rites of the Art, ty tajné obřady, rituály, to umění taky přenést do multiplánu. Vyndám se z toho multiplánu. Ars Magica, díl XLVII, takže XLVII. Ars Magica XLVII. XLVII. Zkouzlo pravdy. Abych přinutil lháře říct, co on ví. Abych přinutil háře říct si, co on ví. Smíchej Vicky a jazyk mrtvého muže Bešemu. Muže Vicky. Tady jazyk mrtvého muže a Vicky. Nemám Vicky. Přijel jsem. Přijel jsem ho. Mám Vicky. O, nebo jinou, co to je ten to Vicky. Ještě to Vicky. A Vicky, a sort of juicy fruit. Vicky, druh šťavnatého ovoce. Ale tak nějaká jahoda, jak jsem říkal. Je to ovoce, to Vicky. Druh juicy fruit. Juicy. Šťavnatý. Ovoce, maso a podobně, takže nějaký druh šťavnatého ovoce. Dead man's tongue je jazyk mrtvého muže. Takže jazyk mrtvého muže, to tady píšu. Smíchej Vicky a jazyk mrtvého muže v tom Bešemu. Takže například musím použít ten Bešem. Posvěcený Bešem použít na Skrze toto Bešemu šoupnu to Vicky, ten jazyk mrtvého muže. True spell, kouzlo pravdy. True spell, kouzlo pravdy mám hotový. Šoupnu. Co mám tady dám? Kouzlo nezranitelnosti. CCLX. Celo XII. Takže kouzlo nezranitelnosti pro dočasnou nezranitelnost proti těm, kteří si přejí dva. Tvé zničení. Kteří si přejí tvé zničení. Smíchej panenskou krev se slzou éteru Bešemu. Panenskou krev a slza éteru. Potion Virgin Blood, elektvár panenské krve. Thank you.
nie, ja ten nemám. Plenskou krev, with a tear of ether, slza z etheru. Slza etheru. To nemám. Tear of ether, slzou etheru. Slza etheru, slzu z etheru, slza etheru. Mám kouzlo odmaskuj démonu. Kdy donutil démona s lidským vzhledem, aby odhalil jeho démonickou náturu, přirozenost. Smíchej Shamroch a roh toho zvířete Sham a de v arosu o světla ve všem. Takže tím bokem. Tady jsem talisman. Do toho Alinkba se podívat do toho obchodu s těma kouzelnickýma, s těma čarodějnickýma předmětema toho kouzelnictví, toto čarodějnictví se podívat, tady jdu a do knihu poctví tam rovnou se tam manuálně odřídím, odjedu se tam sám. Pomůckama, přísadama a tak dále. Přísady do lektvar. Složky, ty ingredience na výrobu těch kouzel. Ještě takhle to v obědu. Snad přestane tomu vidět vůbec tvý. Je to restaurace tady knihkupectví.